Hi guys, máme tady part 4 stěhování. Tak pojďte za mnou, já vám to tady ukážu. Dobře. Takže tady máme na prodej nějaký zvířata, plišáky a tak se můžete podívat. Ten je hezký, tady ten zajíček. Jo, ten je hezký. Tak asi jdeme dál, jsme šli pro to oblečení. Tady máme oblečení a tak a potom ještě půjdeme do jednoho stánku. Ale tam vás zaveze kolegyně. Hele Elenko, mně se tady pro tebe líbí tady ten svačnový boxík. Ten bys mohla nosit do školy, co ty na to? Jo, ten je docela hezký, tak já si ho vezmu. Tak to bude asi všechno. Dobře, tak tady ten boxík, tak mi ho počítá, se podívám na cenu. Tak jo, je to buď 0,90 baxů, anebo mi tady můžete pomoct to tady uklidit. My jsme se mi tak přišli pomoct uklízet, takže my to tady uklidíme. Tak jo, takže já budu zametat. Elí, ty budeš tady sbírat ty odpadky a teďka ti pomůže, ano? Dobře, tak to musíme vyhodit. Je to tady hodně špinavý, ještě tady. Za mnou. Tak jo, a můžu jít dál skoro. No, tak to radši uklidíme. Takhle do pytlíku to dáme. Zavřeme. Takhle to vyhodíme. Tady to vyhodíme, takhle. A ty to asi umíš, co? Jo. Tak já už jsem to zametla a můžeme asi jít. Počkejte. Nevzali jste si ten boxík. Jo, děkujeme. Tak naschledanou. Naschle. Tak jo, tak tady máme prej nějaký to jídlo, tak se můžeme jít podívat. Takže buď tady rámen, tady jsou dezerty, tady je nějaká klasika, asi řízek a tak. Tady jsou pizza, tady je nějaký fast food, burgery a tak. Tady je asi pálivý rámen a tady je sushi, tak asi všichni víme, kam půjdeme. Tak jak já skládám. Dobrý den. My jsme sem přišli na sushi, protože jsme byli uklízeni na skládce, máme tady i účtenku od toho. Dobře, tak mi dejte, prosím. Tady je zespoda na tom boxíku, tak se podívejte. Dobře. Máte to tady, takže máte 3 kousky sushi zdarma, teda táček jako s těma 3 kouskama. A tady to máte připravené. Tak jo, tak děkujeme, tak naschledanou. Naschle. Konečně jsme doma, tak já odemknu tady. A jdeme domů. Já ten boxík dám rovnou umýt. Hele, domitý nádobí, tak uklidíš to, prosím. Jo, uklidím. Tak já to dám umýt, tak to otevřu. Jo, tak a míst. Jedu ještě pro mícu, tak můžete mezi tím jet nahoru. Tady nikdy není míca, já jsem tady prošla celou kuchyň, tak se jdu podívat tady ještě. V koupelně taky není, tak maximálně ještě tady v herně, no sama nahoru by nikdy nejela. A tady je míca, ahoj mící. Miau. Tak jak rychle dám nahoru. Tak jak já jdu odníst. Tak je mící, tak tady už můžeš běhat. Miau. Hele, já se asi půjdu dívat na televizi a ty můžeš dělat, co chceš, jo? Tak jo, dobře. Tak já se jdu tady dívat na séroš nějaký. Tady nějaký jezdí někdo. Jak se trošku omlouvám, že změnili pokoj, koupila jsem si takový pack, takový ten, kde jsou tady 4 místnosti, takže jsem to trošku pozměnila. Tak jo, už je večer, já už asi jenom převlíknu a půjdu spát. Tady se uklidím tady takhle, sundám si brýle, sponky, Míca už spinká, tak já jdu taky spát. Tak jo, tak dobrou. Tak pokud se vám tenhle příběh líbil, tak budu moc ráda, když mi budete do komentářů psát nějaké další příběhy. A teď mám v plánu vydat příběh, který jsem slibovala už na začátku, když jsem začínala příběh sama doma. Takže ten vyjde teďko. Tak jo, děkuji moc za aktivitu a ahoj.